Naldár. Dneska jdu zase se pokoušet o misi, kterou jsem včera nezvládl. A nezvládnu ji asi ani dneska, ale aspoň bude sranda. Zase umřu. Zdravím Killjoye do chatu. Dlouho tady nebyl, koukám. A já se do toho můžu rovnou pustit. Já jsem si o tom teďka teda něco čet. Konečně, abych zjistil, jako, jak se tady vlastně mají dělat ty mise a tak. Kdy bude konec. Tak jsem se dočet, že opravdu si musím koupit všechny ty budovy, kde se dělají mise. A dokončit je. Takže pokračuju dobře, akorát, že si je kupuju tak trochu naslepo. Já potřebuji jet na letiště pro bazuku, abych se připravil na tu misi. Chci se zeptat, než se zažereš do hraní, znáš někoho, kdo měl nebo ještě má Amigu v Benešově? Člověče... To asi neznám. Jako kdo měl, to znám, ale kdo ji ještě má, tak to asi ne. No, to asi neporadím. To všichni prodali, já jsem byl jeden z posledních, kdo měl Amigu. A to už je taky dost dlouho. Tady je ulice, já ji nevidím. No, konečně. Teď si musím pro tu bazuku, já tomu říkám bazuka, ale je to sice tady to RPGčko, nebo co to je. Tak. Zase neumím vylíst. Jo, já musím mít ruku. Aha, já nemůžu skákat jinak. Dobrý. Daniel Hrnčíř, říká ti to něco? Jo, říká, ten se mnou chodil do základky, myslím. No. No, ale ten už dávno Amigu nemá. No, potom PlayStation a potom PCčko. A na Letgo se objevil inzerát na prodej Amigy 1200 z Benešova. Fakt jo. To prodává on. To bych se divil, kdyby měl ještě. Já se zajdu podívat ještě tady do toho baráku, protože jsem si přečet, že se sem opravdu ty auta mají vozit. Jak jsem je tady, jak si pamatuju, že jsem je sem vozil, ale žádný seznam jsem tady neviděl. Teď se ještě trochu občíhnu. Ale to bych si snad všimnul, kdybych tady něco viděl. No, tady nic není. No a ještě byl... Tady dole by měly být mise. Jo, tady jsou, ale to jsou jenom závody. Co je tohle? Aha, takže tady jsou, je seznám. Já myslel, že jsem to vozil do toho baráku prosklenýho nahoru. Tamhle ty závody ty nechci, ale tady to... Esperanto Stallion, no to budou nějaký speciální. Jinak já Letgo neznám. A jenom z nějakých reklam mám dojem, že to znám. No ale jestli tu Amigu měl třeba někde schovanou, tak je to možný, no. Ale jinak nevím o tom, že by měl po tom, co měl PlayStation. Protože on si vždycky koupil třeba Commodore 64, nebo dostal. Já jsem si musel koupit Commodore 64. On měl Amigu, já jsem si musel koupit Amigu, on měl PlayStationa, já jsem si musel koupit PlayStationa od něj. No a takhle, a pak byl konec, pak bylo PCčko. No a já musím jít do Malibu. To musím střihnout na druhý konec.
Já jsem to asi, ne, nepřejel jsem to. Je to dobrý. Popadl jsem nějaký auto, který jelo kolem a vůbec nejede teda. Asi s ním jedu poprvé, jak tak koukám. Nějaký Jeep. No, aspoň, že se nepřevrací, ono to vypadá, že náchylnej na převrácení, ale zase úplně není. No, za chvíli jsem v Malibu, za chvíli bude mise a za chvíli umřu. Já jsem to sice vymyslel, tu misi, jenom do té části, kdy vylezu z banky. Ale pak, i kdyby se mi to povedlo, já si to tady uložím asi, když mám tu bazuku. I kdyby se mi to povedlo, tak pak jako to nepřežiju dál. Takže dál už to vymyšlený nemám. Já si to přeložím tady, přeuložím. Jsem zažraný do hry. Jsem. Jenže teďka umřu. Protože tohle bude horší. A navíc je to taková zdlouhavá mise, teď musím nejdřív jet daleko, potom tam blbnout v bance dlouho a pak umřu. A můžu to dělat znova. A zase je to samozřejmě kvůli tady těm tupcům, který jedou se mnou. On sice naštěstí ten jeden umře, takže, nebo v oba dokonce. Já se radši podívám, kudy tam mám jet. Jo, normálně snad. Takže jich je méně, o kterých se musím starat, ale ten poslední zase to bude ta samá situace, že já tam všude samý poldové a já musím čekat, až on se rozhodne, že konečně nastoupí ke mně a pojede mě kam. A to už budu dávno mrtvý. Taková dlouhá anabáze tady s tím. Ty mise by byly nejlepší, kdyby byly jenom na mě. Ostatně, ať si tam dělají, co chtějí, ať si umřou nebo neumřou, ať jsou klidně nesmrtelní. Ale hlavně, ať je nemusím řešit. Jo. Jenže bohužel je musím řešit. A začíná bouřka, což je mi teďka jedno. Doufám, že mám tu bazuku. Že mi ji nesebrali. Teďka mám zavřený kufr, aby ho otevřeli. Minule, když jsem přijel, tak jsem ho měl otevřený, oni ho stejně otevřeli. Dobrý. Ale teď nemáme zbraně. Nebo co to má v ruce? Ne, nemá. Takže bych minule měl taky jenom já zbraň. Mně připadalo, že jsme měli všichni, že jsme byli tak strašně nenápadní tady. Teď se převlíknem. Do hokejistického úboru. Ano, do brankářského. To přijde, že ta hra je nějaká pořád tmavá. Akor tady v té bance, že je tam tma hrozná. Asi odmáčknout nepůjde. Já to zkusím rychle proběhnout. Tak. Nevím, kdo mi dal tenhle kód sice, ale dobře, já si ho nechám. Takže teď já musím nahoru. Znamená tudy. Ježišmarja, já jsem na ně zapomněl. Bazukou tady střílet nebudu. Já to nechci. Zádama koukám do monitoru tady. A ještě je tady jeden. Tak. To mělo být všechno. Teď už je to bezpečný. Tak tady je schovaný tenhle prďolá, kterýho jsem minule nemohl najít. Jsem si ho nevšiml tady v té tmě. Oni to jsou tady světla a všechno, ale stejně tady tma. A teďka musím nahoru ještě. Tak to není všechno. Oni mě zabili! A já jsem neměl... Ježiši Maria, jsem si tam mohl vzít.
No dobře, no, tak na tyhle čtyři lidi jsem zapomněl. A to jsem na ně zapomněl. No počkej, to si musím načíst, jo, nemám zase bazuku. Normálně bych si to nenačítal. Ale nebudu tady chodit jak pako pořád pro to RPGčko. Tak. Takže musím si vzít tu vestu. Tu si vemu tam. Tam na mě čeká. A to jako mě takhle rychle zastřelili, jo, když jich tam bylo tak málo. Osu, jo? Já jsem čekal, že vydržím víc vždycky. Vždycky střílej, netrefej mě ani. A teďka najednou hned se mrtvej. No, nevadí. No. Jinak jsem se taky dočet, že je tam hodně různých vedlejších misí. Jako různý závody, demoliční derby a tak. Tam bych se ještě chtěl podívat do té haly. Myslím, že to bude tady, jak je na mapě. Tohleto, že se to odvírá, myslím, od 8 nebo něco takového. Jenže to člověk, když dokončí a vyhraje to, tak dostane 100 babek za to. To vůbec nemá smysl. Ale zajímavý je, že když jsem to hrál dřív, tak jsem, aniž bych to věděl, tak jsem všechny tyhle mise vyžeral a dělal jsem je. A dokončil jsem je. Protože si pamatuju, že jsem tam něco takového dělal. Ale člověk, když to hraju teďka, tak za prvý se mi do toho ani nechce. Asi proto, že jsem to předtím nevěděl, tak jsem to vždycky omylem našel. Tak jsem se o to snažil, že jsem nevěděl, co mám dělat. Tady to vím, co mám dělat. Plus minus. Teď musím se třást po ludu. Ale to se týká třeba i hry Final Fantasy 7. Strašně rozsáhlá hra. A to jsem neuměl anglicky. Hledal jsem si každý slovíčko ve slovníku. V papírovém slovníku ještě. Abych tomu aspoň trochu rozuměl. To je strašně rozsáhlá hra. Má tam různý easter eggy, nebo zlatýho čokoba jsem sehnal. A to se musí dělat složitě. A dá to hrozně moc práce a času to sebere. No konečně můžu jít zpátky. A to jsem všechno udělal normálně bez návodu sám od sebe. No a teď, kdybych to měl dělat, tak to bych se z toho zbláznil. Bych prostě... Za prvý by mě to ani nenapadlo, jak sehnat zlatýho čokoba. Jak jsem na to přišel, vůbec nevím. A taky tam jsem to hrál tím stylem, že jsem vždycky nevěděl, co mám dělat, tak jsem chodil po mapě do různých měst, prošel jsem celý město, tady žádný quest, žádný úkol, nic nikde, tak zase do druhého. Až jsem v jednom nějakém městě našel nějakou misi, co tam mám dělat. Nebo úkol, nebo... Tam nejsou questy, že jo? No prostě pokračoval ten příběh. No a tady, když mám jít jezdit nějaký rally, tak se mi ani nechce, protože za to dostanu 100. Možná je to tím, že už to vím prostě, no. Takže... Teďka opatrně. Asi si tohle nechám. To zabíjí na jednu ránu. Já jsem nepřeskočitelný sakra. Proč to neudělali? Přeskočitelný. Něco se dá přeskočit myší, něco se dá přeskočit shiftem a něco se přeskočit nedá. No takže, a tady bych ho neviděl, jo, nahoře. No asi ne. Možná ještě vejš. Takže opatrně. Tady nejsou. Jsou tady. Oni mi... Zabili toho blba za mnou. No tak to už je moc. To už je moc. Tohle teda jako už, to už nevím. Já se tam budu muset nějak plížit. Nebo že bych si vzal rovnou teďka už... Já už jsem měl taky jenom 30 životnosti. Jsou nějaký smrtelný. Že bych si vzal tu
Vestu. Je to vůbec tady na tom ostrově ta Vesta, co já znám? No není, samozřejmě tady na druhém, to je tady. Tak to si neberu, to přežiju. Takže teďka ještě musím, ještě než vůbec to začne, tak musím chránit nějakýho blba, který jde za mnou. Až tam vyběhne ten Polda. Vyskočí tam. Střelí ho hned. Tak nemůžu nic dělat. Nevidím to moc nadějně s touhle misí zase. A tady už to nějak neudělám jinak. Jako tohle dobře, tak náhodou ho trefil, řekněme. Tak teďka už ho netrefí, jo. Kdyby zabili mě, měl jsem 30, tak si příště můžu vzít vestu, jo. Tak tím to vyřeším. Jenže potom, jo, venku. Já si myslím, že to, tím RPGčkem to nepůjde vyřešit. Já je tam můžu zabít. Ale to po mně půjde víc poldů. A to, tím to bude ještě horší. Jestli oni nepočítají s tím, že já vím, kde jsou všechny ty hvězdičky na zbavení se policajtů. Nebo že bych taxíkem zajel do lakovny. To taky. Hele, ona lakovna je tady? Tady, že jo? No, tady jsem já a zatím je lakovna. Nebo předtím. Nikdy nevím, jestli předtím nebo zatím, takže předtím, jo. Nebo co to tamhle vidím, abych tady nejezdil jak blázen, furt jsem tam. Ne, tohle není ono, tak musí být předtím. Se teda podívám ještě předem. Cvičně si tam zkusím zajet. Tady taky nebude, já tady budu jezdit, opravdu jsem tam. Možná jsem je měl jet ještě dál. Co je tohle? Já už to vidím na mapě. Tak sakra, uhni, dítě jdu jenom v protisměru. Takže, že bych zajel sem, až pojedu ven, což se mi jen tak nepodaří, ale dobře, budu se o to snažit. A tady bych zajel dovnitř a tohle jde přelakovat. Jde, sice to bude furt žlutý. Jo. Jo, takže už mám i plán, co budu dělat venku. Když se ven dostanu, dobře. Vylezu a pojedu doleva. Tady to budu se snažit střihnout a přelakovat se. Tím by to bylo vyřešené. S tím asi oni počítají, proto je to tak blízko. Takže. Taky nejde odmáčknout. Kam jezdí, co dělá? Tak převlíknout, mám už tu zbraň? Nemám. Hele, já mám jenom tu moji zbraň. Teďka, až se převlíknu, tak teprve vytáhnu odněkať tu bouchačku. Taky nejde přeskočit. No a teďka už ji mám. To je zajímavý. To se schválně budu muset podívat na minulý video, který jsem ještě ani neupload. Protože já mám dojem, že my jsme vystoupili z toho auta rovnou s těma bouchačkama v ruce a proto jsem se tomu ještě smál, že jsme hrozně nenápadní. A teďka vždycky vystoupí bez bouchaček. Tak teď musím opatrně. Kdyby tam stál, tak je to v pohodě. Jenže on tam vyskočil. No nic. No tak já jsem si tady chtěl vybírat nějaký zbraně a mám stejně jenom tohle a tamto. Takže. Když tady se ani nejde přikrčit. Jde, ale nemůžu chodit. Ten druhý nevím, kde je. Kdo to se mnou jde? Někdo. Ale. Sakra, nic nevidím přes tu svoji hlavu. Ale je po něm. A ten druhý je kde? Nebude. Tady. Stejně mě zranil, ale to mi nevadí. Já si tady honem vemu vestu. Tohle si jaký vemu. Tady si vemu prachy. A tady si vemu životnost. Jo, vemu. Tak a teďka nahoru. A tady opatrně. I když mám vestu, tak tady budou dva chlápkové. Tady není. Co
tamhle. No tak oni budou všichni tady. Tam je schovaný, to vím. Tak a tady ještě jeden. Jo, vidím tě. Střelím tě tady do... Tak. Teď už to snad bude všechno. Jestli tady zase někdo vylítne a zabije mě. Nebo jeho teda, já už mám vestu. Tady bych měl zjistit, že je zavřený safe. Sakra! Dobrý. No tak ty to tady zjistí, že to neumíš otevřít. Já vlítnu dolů, nebo nahoru, nebo kde byl ten ředitel. Tak já jdu pro ředitele. Ten byl někde tady na konci, schovaný za stolem. Tak poslušně půjde se mnou. Doufám, že mu můžu takhle utíct narychlo. Nebo je taky blbej. Ale on není blbej. Tak. A teďka začne poplach. A teď se to stane. A teď se to ještě nestane. Teď se stane jenom, že oni začnou líst poldové dovnitř. No, teďka asi vesele odejdu. Mi nedal ani cíl, prostě mám jít dolů. A tam někdo pustí alarm. A to je ten problém. Teď ho někdo pustí. Jdou po mně tři poldové. Tak já jsem takhle utekl sem. A tady jsem se pomalu začínal prokousávat k východu. Tady by mě ještě ze zhora skočit a hodit sem nějaký smrady. Jo, já musím jít až tamhle. Tak teď je to ještě bezpečný. Teď jsem se vrátil, takže já se taky vrátím. Tak už mě pusté, ať můžu zdrhnout. Tak já rychle takhle zdrhnu semdle, tak. Teď někoho budu muset odbouchnout. Zabije ho on aspoň. Jo, ono zabil. Já jsem popravil někoho jinýho. Kde sakra? Jsou nahoře, au. Já musím jít teda sem, tady je musím odprásknout. Asi. Asi nic nevidím, no je to on. Jak to, že mu? No, protože jsem blízko zdi, tak mu koukám přes plešku. Tak, tu bude někdo ještě tady. No. Mrtvej. A už můžu jít? Nemůžu, ještě tam nemám východ, ještě někdo někde. Kdo někde pifá tamhle. Tenhle ten ho tam nechal. Kouká na něj. Je mu to jedno. A ještě něco. Jau. Jsem neviděl, odkud to letělo. Jak to? To tam byly dva nebo co? No už jdou po mně čtyři poldové. Ale to se museli zabít, jinak by mě to tamhle neposunulo. Je ta zbraň, to si vemu jenom tak. Aha, tak si nevemu. Připravím si tohle, čtyři náboje mám. A teď bych si to potřeboval uložit. Těch tam je, to nevím, teda jestli dopadne dobře, ještě tam zastaví tímhle autem. To si ho odprásknu. Měl bych do toho radši nastoupit a rychle zdrhnout. Kdo to zase chcíp? Ale za to já jsem nemohl. Ono sejmulo to auto, co jsem letělo asi. Takový dojem.
No, tyhle dvě už jsem nemusel zničit, to jsem, no musel vlastně. Já jsem potřeboval normální taxík. No, jel bych takhle teda. A tady bych zajel dovnitř. A tam teďka nezajedu, protože nemám auto. Uj. O, tak to bylo dobrý. To byla dobrá akrobacie, ale tohle už nepůjde, protože já nemám staminu. Ale auto vypadá normálně, civilně, dej mi ho. No, tak to je zase mise, no. Co s tím? Ježiši. Nějaký naštvaný. Ne, já chci jenom tady zajet do jedný. To nic nevydrží to auto. Já už jsem na sebe s auta. Potřebuju normální auto. No já si to můžu rovnou načíst, jo, hele. Že bych tam zacouval, jsem takový expert. No jistě. Jenže to mi vůbec nepomůže. Já si to můžu rovnou načíst. Jenže já, jak jsem byl v zápalu hry, tak jsem si vůbec nevšiml, co se tam vlastně stalo. A viděl jsem, že tam letí auto vzduchem. To sejmulo nejspíš toho blbouna, se kterým jsem tam byl. No a tím pádem to skončilo. Jenže jak to udělat jinak? Kdybych tam byl sám, tak je to v pohodě, jak to nějak udělám. Kdybych nastoupil do auta, to, což jsem se snažil udělat předtím, když jsem neměl to RPGčko, tak on tam bude půl hodiny blbnout a mezi tím nás oddělají. Já to zkusím ještě jednou. Tímhle způsobem, akorát nebudu rozbíjet ty velký auta, ale to vůbec nemělo vliv. To je vlastně úplně jedno. Nebo že bych si tam nějaký auto připravil, to mi zase zmizí. A kdybych ho připravil na hlavní cestu, tak by nemuselo zmizet. On by teoreticky mohlo mizet jenom tam, kde se něco děje, jenže tam nedoběhnu. Já bych tam doběhl, on tam nedoběhne. Jo, a taky jsem se dočet, že tankem jdou opravdu dělat policejní mise. A je tady i bojový vrtulník, jenže ten je na vojenský základně. A já, když jsem splnil ty hasičský mise, tak bych teďka měl, respektive po 12. misi, já jsem jich splnil víc, tak bych měl být odolný proti požáru, protože můžu hořet a neměl bych umřít. Jenže to se mi zatím ještě nestalo, že by mě někdo zapálil. Jak to sakra udělat? Není třeba tamhle to auto odemčený, to obrnění, že bych si ho půjčil? Není. A co tady? Kdybych si tady... Dobře, tady mě obklíčejí, ono to vybouchne. Kdybych si vzal auto, třeba tohle, to je blbý, má jenom dvoje dveře, ale furt lepší než nic. Jako není dobrý teďka to tady vymýšlet, když už... Já ho přejedu teďka ho přejedu. Tady kdybych ho takhle nastražil. Hlavně nikoho nepřejet. Ty parchanté. Já myslel, že jsi jeden z nás. Hele, on mi pomáhá. Zbio. Co? Já ho ještě musím zachraňovat, ne? Panebože, on mi ho zabil. Obyčejný blbej řidič, nějaký tady pouliční, mi zabije mýho bláznivýho kam. Ne,
Hele, nechte toho. Tak dobře, tak si mě zabijte. Ježišmarja, člověk tady nemůže sfackovat ani člověka. Ach jo. Tak to jsem nečekal. Já už tu misi ani nezačnu. Ale jo, takhle bych to udělal. Abych tam nemusel jezdit dvakrát, tak to musím udělat zase úplně stejně. To znamená vzít si misi, dojet tam. A připravit tam nějaký auto. Ukradnu ho, ale promiň. Já jsem chtěl odmáčknout nějaký demo. Nebo něco. Hnu sebou trochu. Jo, a taky jsem zjistil, že se dá jíst v těch obchodech, kde je pizza nebo jídlo. Nevím teda jak, to musím ještě vyzkoušet. A pak mám víc životnosti. Takže až pojedu někde okolo, tak to musím vyzkoušet. Ale počkat, když já vylezu. Ne, já jsem nechtěl vyskočit. Jo, ukazuje mi to na ten taxík. Ježišmarja. Samej problém. Co tam dělaj? Nechte to, nasedněte radši. No. To je složitý s nima něco plánovat. Nejlepší bude ukrást auto, který má... No to nejde. Který má 4 dveře. Abych je nemusel tam přejíždět. Takže to bude asi lepší, když nejdřív to teda odstartuju, tu misi. Abych už se nemusel vracet do taxíka. Takže, jakhle to odstartuju. Tam je hezký auto. To už tam teď nebude. Tak, vemu si zbraně, dobrý. Vypadni. Tak. Tohle nechci, tohle chci, jenže to, jo, ono to má taky jenom dvě dveře, dvoje. Pryč, já vystoupím a ty, buď hodnej. Ono tam zabíjí. Ono zabil. Dobře. Tak, tohle teda nechci. Dobře, tak si ono drabant. Babko, nech toho, jdi pryč, dobrý. Nastupte. To je doba. Ježíš, on než tam doleze, to je hrůza. A jestli na tohle mám čekat, když budu utíkat před těma poldama, no tak to nejde. Takže. Tady ho připravím někde. Tady. Takhle sem parknu. Tak, tudy se skočím, nastoupím a vysmahnu rovnou do lakovny. A prosto jednoduchý. Tak, zase chvíli. Něčeho neodmáčknutelného. Teďka musím zabít dva poldy dole, dva poldy nahoře. Několik poldů, co tam se skočí. No, byly asi 3 nebo 4. Já jsem se zase vlítnul. Tady ho musím... Musím koukat takhle. Ještě tam nekouká. Sakra, se bojím. Jo. Teď zase nic nevidím. Mrtvej. 57. On mě chtěl zabít. No a už má smůlu.
Ještě jsem četl něco o tom, že můžu být výdržnější, myslím. Ne, moje střely můžou dávat větší zranění. Když asi udělám policejní mise nebo něco takového. Sebrat. Tak. No, mám 53, polovina štítu v tahu. Mrtvej. No, to je zajímavá poloha tohle. Bože, bože. Ach jo. A kde seš ty řediteli? Aspoň, že je chytrý, takže já můžu běžet na plný pecky. No, ale teď tady musím počkat, než on doběhne. Ale aspoň doběhne. A ještě tak rychle. No, mnohem chytřejší než ty kumpáni. Tak. Tady budete teďka řešit nějaký blbosti. Já mezi tím jdu dolů to vyřešit. Tak. A za chvíli je to tady. Otázka pravda. A tam se skočím a ten trabant tam nebude. Já to vím. To je naprosto jasný. Tak, teďka musím semhle. Tady se bude vykecávat, pak se vrátím zpátky, postřílim je, vylezu nahoru, postřílim je, protože ten na něj bude koukat a nic mu neudělá. Je vůbec otázka, jestli tam mám blbnout s tím RPGčkem. Jim to spadlo na hlavu. Chudák ženská. A měl bych je postřílet všechny ze zhora. Možná by to bylo lepší. Ale ty vypadáš jako Polda. Radši je oddělám. A to jsou asi normální lidi. Já jdu nahoru. Tam na mě ukazuje něco, tak radši jdu nahoru. Vyřeším to tady. Tak. Už druhej nebude. Co vy tady děláte, vy blbci, když vás zabijou? Ty jsi tady minule nebyl. Ježíš, buďte dole, ne, nebo někde jinde, hlavně ne tam, kde se střílí. Tam by měly být teďka vůbec, ale nic nevidím. Tak musím vylíst a čekat, být na ráně. Jo, on už je to všechno, jo. Oni je asi pobili. Proto šli sem, možná. No dobře, to je jedno proč. Asi mu teda tohle do ruky. A teď to bude rychlý. Otázka je, jestli tam mám vůbec střílet. Vylezu. Tam bude překážet taxík. Když je odbouchnu a rychle poběžím. Já si odbouchnu a rychle poběžím doleva. Musí se střílet jenom, když je pravý tlačítko zmáčknutý. No, tenhle to tady takhle blbě zablokuje ještě. Zajebné. To bylo zajímavé. To jsem střelil na schvál vedle. On tady zůstal. Nastupte vy blbci, nastupte! A jedeme! Jo, trabant to dá! Já jsem sem dokonce měl zajet, já jsem to vymyslel a ono mi tu pak řekne, že jo. No konec to jde. A tady radši počkám, než to zmizí ty hvězdičky úplně. Náhodou bych tady přejel někomu nohu a
Byl bych v tom zpátky. Ale jestli jsem to měl udělat tím taxíkem, tak teda nevím. Už by mohli zmizet, ne? Co to mělo být? Nějaký bláznivý taxikář? Co teď dělá? Co to má být zase? Hej! Ježiši Maria! Z taxíku vystoupil svaťák! Co to dělají? Teď už po mně nejdou. Nechte mě. Pryč. Prostřelili kolo. Sakra. Co to má být? To berou osud do vlastních rukou nebo spravedlnost nebo co? Teď už oficiálně po mně nikdo nejde. Rychle zastav. Vyřeš to. Konec mise. Ježiš, já ještě musím zaparkovat. No, hurá. 50 litrů, tak se mi to líbí. To bude poslední mise? No jo. Klub mi bude vydělávat 10 tisíc, nezapomeň si pro ně chodit, to už je dobrá částka, to už se mi líbí. Tak. To je všechno. Oblek na vloupačky byl doručen někam, do Malibu. Tohle si nechci ukrát zrovna úplně, tohle si ukradnu, až odjedou trošku. Tak, zajedu si to uložit. Já jsem zase, já nemůžu ani poznat, na jaký straně jsem, no úplně na jiný, takže já pojedu tady do zmrzlinárny, tam si to uložím. Zmrzlinárna je tady. A ještě si koupím rovnou sklad. Když už na něj mám, hele, někdo mi volá. A taky jsem zjistil, že ty telefonní mise, které jsem občas splnil, tak už jsem všechny splnil a už žádný nejsou. Takže tohle si rychle uložím. Tak a mám to za sebou. Hurá! Tak co on mi tady říkal? Jo, on mi dal. Tady se povraždili. Dobrý. On mi dá nějaký mise. Tamhle P. Tak já jedu nejdřív, nebo jak je to daleko. P je tam, kam zrovna chci jet. Tam je totiž někde ten sklad, který si chci koupit. Možná mi dá nějaký mise, ale sklad mi asi mise dávat nebude. A tady by měla být ještě nějaká hamburgdárna někde. Jsem tady vídal vždycky, hele, sklad jako první, takže jedu ho koupit. Já ho nejdu koupit, já myslím, že stojí pade. On stojí 7D. No tak to je blbý. Tak to musím ještě vydělat. Taxíky mi taky vydělávají. Já už nevím, co mi vydělává a co ne. Uvidíme. Čeknu to. No to nečeknu. Já už myslel, že to je tady a ono to tady není. Tak ještě dál. No tady už to bude. Hele, tady je. A já se jdu najíst. Sice nevím, jak se jí. Nechte mě. Sakra, tady je nebezpečno. Hele, oni nějak divně čumějí na mě. Oni po mně střílejí dokonce. To se chci najíst. Jak se jí? Jau, co to je? Jsou nějaký šílený lidi tady. Co tam na mě čeká venku? Jau, no tak to teda jako... Teď jste mě ale naštvali. Takhle se to dělá. Akorát jdou po mně dva poldové. Zamet sem. A teď se jdu v klidu najíst. Chtěl bych snídaňový menu. Jo.
No já se nenajím snad. Tady se nemůže člověk ani v klidu najíst, sakra. Takových peněz. Radši pryč. Já vím, že po mně jdete. Já si to aspoň tady uložím. Tak tady evidentně vydělávat si můžu, ale aspoň si to uložím. Já vím, že po mně jdete furt. Hele, jo, prachy jsou tady. Tady mám speciální taxík, ten si vemu. Ohoho. A když odvezu 100 lidí taxíkem, tak s ním budu moc skákat místo troubení. To tady s tím ještě nejde. Tenhle troubí. S každým taxíkem, jestli mi bude skákat potom. No, jenže já bych potřeboval teďka se zbavit jednoho poldy aspoň. A nebo já si prostě tu misi vemu. Já věděl, že tady nemám jezdit s kratkama. Takhle to dopadá. No to tam nevede nikam. Ale že bych se tady přelakoval, není tady někde lakovna. Ukažte mi mapu. Kde to jsem vůbec tady? No to je ta jediná lakovna, do které furt jezdím. Já to tam asi střihnu, ať mi dají pokoj. Já bych si to sice teďka mohl načíst. A ono, jak si to načtu, to bych mohl udělat vlastně, než tady jezdit sem tam, jak bablb. Když si to načtu, tak bych měl být zbavený těch policajtů. Takže načíst hru. No. Jsem zbavený policajtů? No, je to. No. Aby se automaticky mohli vynulovat, když si to savenu. Takže já pojedu. Ne, nepojedu i Dody. Vezmu to takhle a tady doleva. Tady je nějaká odbočka. Blista, moje oblíbená. Filovo místo. Oh, to si musím prohlídnout tady. Tady určitě nic nebude. Je, ono tady něco je. To jsem ještě neřídil. No jo. Tady ty krytý se mi sice moc nelíbějí, ale tak když je to zadarmo. Nebude tady třeba balíček. Někde by tady mohl být. Prdlajs. Já chci jezdit tady tím bagrem. To už od pohledu není pojízdný, ale bomba. Co kdybych to rozstřelil? No, sakra. No, tak já jdu za Filem, no. Nejdřív se teda ještě podívám tady. Stejný balík. Tady nikde nic není, to je strašný. Tak, co chceš? Něco s nějakou zbraní. No tak přece to vybouchlo. Just a good whiff, I'll say you are. Ow-wee! Listen, Phil, you said you could fix me up with some firepower. Sure thing. There's some Mexican gunrunner been doing me for business of late. He does his weekly runabout now. Hey, ram his hardware off the back of his trucks before he goes to ground. And you'd be doing me a favor while you're at it. Then finish him off. Konečně něco zajímavého. Tak se. No, no mu to přežilo. Tady za rohem, tady by měl být schovaný balíček. Tam bych ho schoval já. Ono nic. Ale nějaká zbraň, co pak to tu máme? Aha, něco na dálkový ovládání. Granáty můžu odpálit na dálku. Zajímavá věc. A co to teda tady vykvetlo? To tady furt je. Tohle je teď sice trochu zbořený. No. Hele, sundali mi plachtu. No, stačí říct, že se mi nelíbí plachta, oni sundají. Ta hra plní přání na počkání. A cože mám dělat? Něco asi mám. Něco s těma granátama, jo.
Tak kam to mám blíž? Ukažte mi mapu, blíž to mám doprava, ale tam jsou dva. A vlevo je myslím jeden, se zdá. Uvidíme. Aha, vy jedete. Ježiš, oni mají. Oni po mě budou střílet. Ne. Tamhle ten vypadá nějak podezřele. Chce házet granáty, ne? Tam to střílí. Aha. Co ten druhej? On šelí nám. Mám 15 granátů. Takže já to musím někdy nastražit a pak to odbouchnu, jak on na to najede. Asi. Dobře. Takže ty pojedeš takhle. Pojedeš sem. Tak, takže takhle. Tady hodím granát. Tak a odbouchnu ho, až tam najedeš. Jeď tam. Bum. Mrtvej. Co? Ježišmarja. Parchante. Já budu muset zabít. Už jde po mě polda. Já si vemu tu zbraň. Nechám ho bejt. Na mě zapomene. Hele. Jedou sem nebo jedou tam? Jedu tam. Ona mě asi nezapomene, jak tak koukám. Najednou do mě střílí. Ale tohle je... No tohle je blbý, protože oni pojedou někam. A určitě ne tam, kam já chci, aby jeli. A já je můžu zabít bazukou, ale... Ale tak když už na to mám ty granáty, jedou sem, je to dobrý. Utíkej. Dobrý. Zkusil jsem, aby to zabilo oba. A možná se mi to povedlo. Užiš, co to je? Tak to jsem to nemohl sebrat, protože mám jinou zbraň, sakra. Teď nemám čas, on by mě zajel. Já ho musím odprásknout. Kde je? Nabourej si do mě, tak, v bezpečí vylezu. Nebo si nějakou zbraň, vylezu tady na auto, jestli se mi to povede. Tak, teďka tě odprásknu. Začneš hořet, bouchne mi i moje auto. Ale sice utíkáš, ale radši tě zabiju, aby byl klid. Ještě by si něco vymyslel. Radši ne, nebudu riskovat, tak. A teď chci tohle. To vypadá dobře. Vyměním to za cokoliv. Zavolali si posilu, jo. Až co to je? Není to náhodou to, že když střílím do něčeho a ničím to, že mi dobývají náboje? Něco takového jsem taky čet. Tak co se tady děje? Tenhle nemá žádného střelce nahoře. Tak já budu předpokládat, že on pojede rovně. Takže já si tady zastavím. Já bych si vyléz. Tak to bylo rychlý. Dobrá zbraň. Vypadl mu náklad. Rozbij bednu a seber ho. Co to je za flusátko? Tak. No ještě jeden. Tady s tou zbraní to bude v plítku, nemusím už používat granáty. To jde samo. Teď by z něj mohl vypadnout rotačák. A ten už bych nemohl asi vzít. Co to bylo? Nějaký komando na motorkách. Takže tady jsem to měl zahnout. To bude ten úplně co je nejdál na druhé straně, ne? Jak jsem se na začátku rozhodoval, jestli jet pro něj, nebo tady pro ty. No. Ale koukám, tady furt jezdí, nebo zaparkoval a neviděl si rady. Já už ho mám na mapě, v dosahu. Že tady zahnu. Ježíš, tady jsou asi ty gang 3 všude.
Jo, on jede na most. Z toho už se nedostane. Co? On si to rozmyslel. Ale nemáš nikoho, kdo by tě chránil. Doufám, že pojede rovně. On nejede rovně. Tady doufám, že pojede zpátky. Podle mapy. No ne, on jede na schvál úplně tam, kam nechci. Ne, já sem se nevejdu. Já jsem mu mohl nabět tamhle. Že to bych musel vědět, že to jde. Já tady prostě zastavím a sejmu ho. Tak, tudy stejně musí projet, mám takový dojem. To je parchant. On to snad ví, co s ním chci projíst. Nechte mě. Vy nevíte, jakou mám zbraň. Proto si dovolujete. Hele, už toho bylo dost. Je na čase prostě tady udělat krátký a rychlej proces s tebou. Klidně si jeď. Ale daleko nedojedeš. Tak. Jo, to jsou ty gangstři na fichtlech. To je ta posila asi, nebo co, o čem to mlel. Uá, pryč. Autom, co to tady máte? Tak ono je to opravdu komando na fichtlech. Uf, odnesla to pneumatika. Co zase mi tam svítí, že mám žlutý čtvereček ještě nějaký, když už jsem všechny zabil. Oni mě odpráskli v obě kola. Říkejte, že mám zabít ještě někoho. Já potřebuji sejmout ty fichtlaře asi. Tady s nima nebudu crcat, já se jich zbavím. Nezbavím, já mám 26, pryč. Mohl jsem se tady přelakovat, vyměnit kola. Tak teď se teda bojím. Jako 26 životnosti, to není vůbec dobrý. Ne, tady je Vesta. Onem rychle. Fichtlaři, nechte mě. Mě to ukrad. Bonus 100. Tohle jsem chtěl, tady toho fichtla ti sejmu, tohle co tady bloudí, to taky sejmu. Nevím, proč mi lez do auta, on mě chtěl normálně zajet, mým autem. Mi se splněná, jo, cože? No pak dobře, no. Zrovna mě to začalo bavit. No, já si to můžu vložit tady dokonce. Tady v mojí chýši. Já si ještě přejedu hlavu vlastním autem. No, tak... Zavoláme si. On chce chlasta. Vložím. Co po mně chce? On chce, abych šel zase někam k němu asi. No jo. No ale to už se dozvíme i zítra. Možná. Já jsem si měl ještě vyzvednout prachy v těch všech mých sídlech. No a to taky počká. No. Tak pro dnešek by to stačilo. Hlavně, že jsem udělal tu hroznou misi s tou bankou. Nečekal jsem, že mě nechají jít s tím trabantem. Nakonec teda nechali. I když tam ty zvláštní svaťáci, co tam na mě zkoušeli, i když už dávno po mě poldové nešli. To bylo dost zajímavý teda. Ale uprchnul jsem i jim. Takže myslím, že se blížím úspěšně do konce hry. Ještě jsem se chtěl kouknout na ty závody tam v té hale. I když za ně mám jenom 100, tak jsem si chtěl vyzkoušet, co to bude. No tak taky zítra, no. Takže zatím čau.